Nazdar, děcka! Ahoj! Děcka, my vás chceme dneska přivítat na našem karnevale. Protože děcka, venku je sice strašná kosa, ale tady dneska bude teplo. Přesně tak, všichni si tady budete moct zatančit, jak v létě, zadovádět si a dokonce si zahrát i nějaké hry. Přesně tak, děcka, nám totiž vůbec nevadí, že venku je zima, tady totiž pojede, tady je Havaj. Takže děcka, já bych vás chtěl všechny přivítat na karnevale, který dneska pro vás pořádá Kolpingova rodina Blansko. Ondra Dička a Vojta Mrázek zahájili v neděli 12. února v katolickém domě už tradiční dětský karneval. Pořadatelem karnevalu byla Kolpingova rodina Blansko se společností katolického domu Blansko. V průběhu celého odpoledne se tančilo, soutěžilo, zkoušelo štěstí v tombole a na závěr všechny čekalo vyhodnocení nejlepších masek. K tanci vyzval masky DJ Franta. Mezi jednotlivými tanečními bloky se soutěžilo. První soutěží bylo házení slámky na cíl. Nejdříve byla na pořadu 3 vyřazovací kola. Potom ti nejlepší postoupili do finále. Vítězové a vlastně všichni soutěžící byli odměněni sladkými cenami. Já dovolila bych ti moc s plombičkou, gratuluju, pojď se tady přebrat výhru. Aha, krásně. Připravit? Pozor, teď. Jeden, skládáme. A všichni skládáme svoje sirky do své krabičky, nebudeme to tam dávat, kamarád. Vysypané sirky na podlahu, jedna ruka za zády a druhá se snaží dát sirky zpět do krabičky. Zavřená krabička plná sirek je cílem všech soutěžících. Veliké rozdíly v čase, veliké rozdíly mezi šikovností soutěžících. Skládání obrázkového pucle bylo další soutěží. Ti nejlepší měli obrázek za pár chvílek složený. Některým to trvalo déle. Počkej, už tam vidím. A už je tam jeden obrázek. Gratulujeme. Staří mladí mají rádi Míšu Medvídka. Míšu Medvídka. Mezi soutěžemi masky zaplnili parket a oddávali se diskotéce. V přísáli byly k zakoupení losy na bohatou tombolu. O losy je vždy velký zájem a hlavně děti zkoušejí své štěstí. Do tomboly přispěli sponzoři dnešního dětského karnevalu. Takže připravit pozor, teď lámeme děcka. Tak lámeme to. Další kolo soutěží začalo. Každý soutěžící dostal svoji špejli. Úkolem dětí bylo špejli nalámat na co nejvíce kousíčků. Kdo jich bude mít nejvíce, vyhrává. Závěrečným počítáním byl určen vítěz této soutěže. 20? Máme výherce, 20! Gratuluji! Tak, jaká si prosím tě maska, tady vidím skautský odznak. Voják se skautským odznakem, vážení přátelé, kdo z vás chce přijít ke skautu nebo k vojákům, tak můžete jít za tímto člověkem. Zatleskejte prosím největšímu rambičovi, který chodí do skautu určitě. Další blok soutěží začal skládáním vlaštovek. Až byly vlaštovky připravené k letu a podepsané svými piloty, začala soutěž v hodu do dálky. Po skončení leteckého dne byli všichni letci odměněni sladkostmi. V další soutěži byl kladen velký důraz na fotografickou paměť. Na stole byly předměty schovány pod ubrusem. Ty budou na chvilku odkryty a soutěžící si je musí zapamatovat a napsat na papír. Kdo co nejdříve napíše správně všechny předměty, vyhrává. Tak pravaj. Gratuluju. Naši přátelé, toto jsou největší pamatováci a největší benitek na karneval. Takže hodně, takže se zahodíš. Zatímco v hlavním sále pokračovala diskotéka, v přísáli byly pro děti nachystány další soutěžní hry.
Sladká odměna po každém splněném úkolu je samozřejmostí. Další soutěží byl štafetový běh s nafukovacím balonkem uloženým v papírovém kornoutu. V klidu se dá říci, že balonek je v pohodě a poslouchá svého nositele. Ale v chůzi nebo dokonce běhu se balonek stává neposlušný létající neposeda, který si letí, kam se mu zlíbí. Soutěžící měli velkou práci s jeho zkrocením a donesením do cíle. Další soutěž kladla velké nároky na představivost a pečlivost. Soutěžíci měli za úkol ze čtvrtky papíru natrhat co nejdelšího hada. Každý krotitel hadů zvolil jinou techniku. Soutěž končila porovnáním nejdelších hadů před porotou. Po krátkém rozhodování byl vítěz jasný. Poslední bonusovou soutěží bylo hledání skrytých obrázků v sále a přísálí. Kdo najde všechny, vyhrává. Úkolem soutěžících bylo napsat, kolikrát obrázek našli. A jaký je správný počet? Číslo 14. Nejbližší číslo soutěžících bylo 15. Ti vyhrávají. Poslední dnešní soutěží byla recitace a zpěv těch nejmenších. Maličko, sedí tu u cesty, stane se neštěstí, něco tě zajede. Takže na pódiu probíhala soutěž Blansko hledá superstar, nebo Blansko hledá pěvecký talent, anebo Hlas Blanenska. Červená je češenčíška, rudá večí mám, žlutá cito vampérička, čelná bučouna. Takou těž uleš, těž zelenou, šářaním vyšší leč. Možná právě teď jste byli svědky uměleckých premiér našich budoucích pěveckých a hereckých superstar. Na každém pořádném maškarním bálu je zvykem vyhodnotit nejlepší masky. Promenáda masek začala. Děti vtrhly na parket a předváděly se porotcům. Ti měli jistě těžké rozhodování. Všechny masky byly pěkné a zasloužily by si odměnu. Nejlepší tři masky byly vyhodnoceny na pódiu. První vyhodnocenou byla 1,5roční Tereska Sledáčková jako prasátko Pepina. Vílu a Málku představovala 2,5roční Anička Vašíková. 4roční Adélka Tinklová byla převlečená za Sněhurku. Potom následovala burza o nejmladší a nejstarší masku. Jako nejmladší nakonec zvítězila 5roční Barborka Vašíčková, červená karkulka. Nejstarší maskou dnešního dne byla 12letá Kristina Klimešová jako Pipi dlouhá půjčocha. Děcka přece opicí nemají, ne? Nebo... Ale je dobrý, to je opička taková. Moderátoři dnešního dětského karnevalu ukončili oficiální program masopustního odpoledne, poděkovali za pěkné výkony v soutěžích, tanci
a hlavně za skvělou přípravu a práci na výrobě masek. Závěrečná diskotéka zvedla ze židlí všechny masky a ty zaplnili taneční parket a veselili se až do samého konce. Na dnešním karnevalu se skvěle bavilo téměř 260 příchozích, mezi kterými měli výraznou početní převahu děti v maskách.